Takže já vás taky srdečně vítám toto ráno. Jakub se modlil, že by kazatel měl mít odvahu a pokoru. Znám kazatele, kteří mají jenom odvahu, a pak jsou kazatelé, kteří mají jenom pokoru. Obě dvě věci by měly být vyváženy. Skutečně mluvit s odvahou, co člověk je přesvědčen, že má zvěstovat, zároveň mít přitom pokoru. Takže my bychom dneska pokračovali v kázání Pána Ježíše, které pokračuje na ta jeho slova z horského kázání. Je to Matouš, 5. kapitola, 18. až 20. verš. Já jsem tady minule mluvil o tom, co je to zákon, jakou má dnes funkci, k čemu je. Byl to samozřejmě můj pohled, těch pohledů je víc, respektive jeden z pohledů, který je zastáván. Takže já bych dneska přečetl ty verše. Amen, pravím vám, dokud nepomine nebe a země, nepomine ani jediné písmenko, ani jediná čárka ze zákona, dokud se všechno nestane. Kdo by tedy zrušil jediné z těchto nejmenších přikázání a tak učil lidi, bude v království nebeském vyhlášen za nejmenšího. Kdo by však zachovával a učil, bude v království nebeském vyhlášen velkým. Neboť pravím vám, nebude-li vaše spravedlnost o mnoho přesahovat spravedlnost zákonníků a farizeů, jistě nevejdete do království nebeského. Já bych se pokusil tento oddíl verš po verši vyložit a postavit do takového celkového kontextu vyznění toho kázání. Takže nejprve tady Pán Ježíš říká, dokud nepomine nebe a země. A mluví směrem k zákonu. Bible je snad jediná náboženská kniha, jejíž takových 30 až 40% tvoří proroctví. Byla napsána v řádu staletí, ale ta proroctví se stále naplňují. A věřím, že úlohou kazatele je najít ten čas, kdy ta slova přichází k naplnění. Já bych tady přečetl z Daniele 9. kapitoly 2. verš. Zde se píše, v prvním roce jeho králování jsem já, Daniel, porozuměl z knih počtu roků. O nich se stalo slovo Hospodinovu proroku Jeremiášovi. Vyplní se, že Jeruzalém bude po 70 let v troskách. Vidíme, že Daniel byl blízko Bohu. Byl to boží muž, který se postil, který se modlil a poznal, že zrovna v jeho dobu se naplňuje určité proroctví, které bylo vyřčeno předtím. A věřím, že proroctví písma se naplňují do dnešních dnů. Některá se naplnila a některá jako druhý příchod Pána Ježíše Krista, poslední souta vzkříšení, jsou před námi. Nikdo nemůže přijít na to, kdy to bude, ale věřím, že Duch Boží dává svým kazatelům, aby mluvili to, co v dané době chce Bůh říct. A já jsem se modlil, jaký verš by tak do dnešní doby zazněl. Jaký verš v písmu může být aktuální pro dobu, v které žijeme. Já bych vám přečetl z 2. Timoteovi, 4. kapitoly, 2. verš. Hlásej slovo Boží, ať přijdeš vhod či nevhod. Usvědčuj, domlouvej, napomínej v trpělivém vyučování, neboť přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení a podle svých choutek si seženou učitele, kteří by vyhověli jejich přáním. Odvrátí sluch od pravdy a přikloní se k bájím. Avšak ty buď ve všem střízlivý, snášej útrapy, konej dílo zvěstovatele evangelia a celé se věnuj své službě. A tady věřím, že je v tom shrnuto, že Timoteus měl mít jednak odvahu, ale měl mít i pokoru, protože je to jenom člověk. V dnešní době máme spoustu různých hnutí, spoustu různých směrů. Jedna církev říká, my máme správnou tradici a posloupnost a proto, když se sejdeme se svojí hlavou, tak můžeme neomylně vyhlásit, co je pravda a přesto nejde vlak. Pak jsou tady jiná hnutí, která řeknou, my máme ducha proroctví, máme přikázání a jsme lidem poslední doby. My máme tu pravdu. A pak jsou hnutí,
která jsou blízké hnutímu, z kterého jsem vyšel, a to říká, my máme apoštoly a proroky poslední doby a jejich učení překoná úplně všechno. My jsme uprostřed pravdy. Všichni se drží písma. Všichni máme jednu Bibli. A přesto je zde spoustu různých důrazů, které si navzájem odporují. A co teď s tím? Někteří si myslí, že by to šlo nějak skloubit, dát všechno dohromady. Znáte tu pohádku, když pejsek s kočičkou vařili dort? Tady dáme trochu od toho a uděláme veliký, výborný dort. A víte, jak to dopadlo? Všem z toho bylo trošku špatně od žaludku, že? A Bible nás nevede, abychom míchali hrušky s jabkama a snažili se všechno obsáhnout a říct, no to je nádhera, jsme jednotní, to je síla. Ne. Pavel tady říká, usvědčuj, domlouvej, neboť budou lidé, kteří odvrátí sluch od pravdy a budou chtít slyšet to, co lechtá jejich uši, co jim vyhovuje. Já jsem jednou slyšel jednoho kazatele mluvit o takzvané slepičí nemoci. Máte někdo slepice? Nevím, jak by, jestli Američani rozumí, když říkám slepice. Nevíte někdo, jak se řekne anglicky slepice? Big chicken. A když máte slepice, tak já jsem vyrůstal u babičky a ona měla slepice a tam bylo prostě výběh slepic a ten byl ohrazen plotem od ostatních slepic. A vždycky, když ty slepice dostaly nažrat, na zobat, tak strkali hlavu skrze plot a chtěli zobat to, co mají ty druhé slepice. To je taková slepičí nemoc a někteří křesťané trpí slepičí nemocí. Mají ve svém sboru různá kázání, vyučování. Vždycky strkají hlavu, co tam je lepšího. A ty slepice tam z té druhé strany zase strkají hlavu na druhou stranu. A jednou jsem viděl takovou slepici, ona se málem uškrtila, aby vyklobla to, co měly ty ostatní slepice. Jo? To je taková slepičí nemoc. A všichni to myslí dobře. Ale přesto nás Bible nabádá, abychom nebyli těmi, kteří neustále je lechtají uši a chtěli by slyšet to, co je jinde. Taková vlna, která právě teď letí. Když se podíváte třeba na surfaře, to je nádherný, jak oni každá nová vlna, která jde, tak oni se na ní postaví a teď ji využijí a jedou po ní. A my si někdy myslíme, že bychom měli své křesťanství žít stejně, chytit každou novou vlnu, každý nějaký nový hnutí, který je, tak se svíst na té vlně. A Bible nás říká, abychom se drželi toho, co máme. Jakub říká, abychom se drželi učení, které bylo jednou provždy odevzdáno svatým. A my máme svoji sílu brát od Pána. Z Bible. Z Ducha Svatého. Nikoliv z vln, které vždycky přijdou jako taková, jako tsunami. A my bychom to chtěli napnout do plachet a svíst se na tom. Ale tak by to podle mě být nemělo. A já se k tomu ještě vrátím. Další verše nepomine ani jediné písmenko, ani jediná čárka ze zákona. Prosil bych první slide mé prezentace. Co to je? Pán Ježíš v originále, když je to v řečtině, on zřejmě mluvil aramejsky, ale je to napsáno v řečtině. A tam je napsáno ani písmenko, ani čárka, a to písmenko je jota. Má tam v řečtině, jestli je to vidět, možná by to chtělo trochu posunout, protože čas se, nešlo by to? Asi ne, co? Dobře, tak tam, jak máte vžilo se jako nejmenší písmenko, tak tam je jota. Jota je, bylo potom bráno jako nejmenší písmenko řecké abecedy, má to přesah i z hebrejštiny, a je to takový malinký důraz, jedno jediné písmenko. Tady máte dvě slova. Kazatel a kazitel. Tady máte malou změnu v jednom písmenku slov, která jsou identická a znamenají něco úplně jiného. Místo A dáte I. Kolik dnes je kazatelů Božího slova a kolik je kazitelů Božího slova? Já si neodvážím to říct, to soud patří Bohu. Ale věřím, že máme jak kazatele,
tak kazitele. Jedno písmenko. Nepatrný důraz. A změní vám někoho, kdo staví na toho, kdo boří. Něco, co má být, na to, co nemá být. A tady máte potom slovo kerája, což je ta čárka, a česky by to šlo vyjádřit možná jako apostrof. Třeba v řečtině, když dáte k alfa čárku, tak to znamená buď písmeno, anebo číslici. A obyčejná věta interpunkce, co může změnit. Já jsem tady schválně dal slova Pána Ježíše Krista, která říká na kříži zločinci. On tady říká, amen, pravím ti dnes, budeš se mnou v ráji. A představte si, že tu čárku dáte za to, pravím ti dnes. Tak to znamená, amen, pravím ti dnes, budeš se mnou v ráji. To je jako kdybych řekl, Josefe, pravím ti dneska, zemřeš. No, to je pravda, že jo? Já ti dneska můžu říct, že zemřeš. Jsi smrtelný. A teď tady máme, amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Josefe, pravím ti, dnes zemřeš. Slyšíte ten posun? Pravím ti, dnes zemřeš. Pravím ti, dnes zemřeš. Na této jediné větě znám minimálně tři hnutí, která postavila svoji teologii úplně jinak. Já to nebudu rozebírat, řeknu to jenom velice krátce. Pokud máme pravdu tady, nebo má pravdu to první prohlášení, tak to může znamenat, že ten Ježíš to řekl tomu zločinci a že on prostě někdy v budoucnu bude v ráji. Jo? A ta druhá věta znamená, ještě dneska se mnou budeš v ráji. A to první učení mají hnutí, která nevěří, že by vykoupení Ježíše Krista bylo na kříži, ale myslí si, že Ježíš sestoupil do pekel a tam bojoval nějaké boje. A ta věta by jim vadila, tak prostě řeknou, pravím ti dnes, jo, až půjdu do pekla, tam zlomím ďáblovu moc, tak možná někdy pak se mnou budeš v ráji. Ta druhá věta říká ne. Ještě dnes se mnou budeš v ráji. Ještě dneska se mnou spatříš nebeského Otce. Ještě dnes budeš se mnou v nebi. On je problém. Víte, ona řečtina nemá interpunkci. Ono se to nedá přesně podívat se do originálu a říct, takhle je to. Takhle to Ježíš řekl. Ne. On to navíc zřejmě řekl aramejsky a máme to přeloženo do řečtiny v Bibli. A tady vám chci ukázat, že každý překlad Bible je vždycky jenom výkladem. Vždycky. Dejte si pozor, dneska je spoustu moderních překladů Bible. Pomalu každý nový hnutí si dělá svůj biblický překlad. To je úplná expanze. A vidíte, že jedna jediná čárečka může úplně změnit význam toho, co je tam napsáno. Co s tím? Jak se s tímhletím vypořádat? Písmo říká jednu věc. Kdo by tedy zrušil jediné z těchto nejmenších přikázání a tak učil lidi, bude v království nebeském vyhlášen za nejmenšího. Kdo by však zachoval a učil, bude v království nebeském vyhlášen velkým. Vysvětlím později. Přečtu vám ještě jednu část písma, která mluví o podobné věci a přesto vyzní jinak. Je to zjevení 22.19. A jestliže kdo ubere ze slov této knihy, tohoto proroctví, tomu Bůh odejme podíl na stromu života a místo ve svatém městě, jak se o nich píše v této knize. Vidíme, že v prvním oddíle, který vychází z toho Ježíšova kázání, je napsáno, že ten, kdo to nějak poplete, bude to učit jinak, jo? Že bude vyhlášen malým. Ale jestliže někdo přímo ubere, jestliže si někdo vezme Bibli a ořeže si ji podle toho, jak se mu to líbí, tak mu bude odňat podíl na věčném životě. A já nejsem zastáncem 100% doslovného výkladu Bible. Já když se podívám do písma, tak vidím, že apoštolé citovali Septuagintu, nikoli v hebrejskou Bibli, a citovali ji velice volně. Když se podíváte, třeba Pán Ježíš říká, naplnilo se, nebo v tom evangeliu je napsáno, aby se naplnilo, z Egypta povolám svého syna. Když si přečtete v kontextu tuto větu, tak vám tam prostě nedá smysl. Vy ji tam nevyčtete. Je spoustu citací starého zákona v novém
zákoně, na které byste bez Ducha Božího, bez Boha, sami nepřišli. Jestliže člověk nemá vztah s Bohem, jestliže se nemodlí, jestliže ho neprosí o to, aby mu skutečně písmo vykládal, aby v jeho srdci obživil jeho slovo, tak to dost dobře nemá smysl, protože je napsáno, litera zabíjí, ale duch dává život. Četl jsem desítky výkladů, kde někdo doslova rajtoval na nějakém verši, jak je to v hebrejštině, a bylo tam na půl stránky gramatiky a všechno možné, a bylo to úplně mimo kontext toho, jak to je v ortodoxii církve obsaženo, jak tomu rozuměli po staletí teologové. Proto dejme si pozor, ta čárka může mít význam, ale pokud je Duch Boží s námi, pokud spoléháme na něho, pokud nejsme v hříchu, tak Pán Bůh nás nenechá ujet. A i kdyby se to stalo, tak je napsáno, že i ten učitel, který tomu třeba nerozumí, který to vykládá blbě, tak je napsáno, že bude vyhlášen malým. Jo? My se můžeme se mýlit v různých výkladech, takových je spousta. Ale ve chvíli, kdy někdo ořeže tu Bibli a kdo tam vyloženě vyhodí věci, které se mu nelíbí, tak je napsáno, že mu bude odňat ten podíl. V 2. Timoteovi, 3. kapitole, 16. až 17. verši se říká, veškeré písmo pochází z Božího ducha a je dobré k učení, usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl náležitě připraven ke každému dobrému činu. A 2. Korinským 3. kapitole 5. a 6. verš se říká, ne, že bychom tuto způsobilost mohli přičítat sami sobě na základě toho, co je v nás. Naše způsobilost je od Boha, který nás učinil způsobilými sloužit nové smlouvě. Ta není založena na liteře, nýbrž na duchu. Litera zabíjí, ale duch dává život. Takže způsobilost k tomu, vyučovat Boží slovo, rozumět ho a kázat ho, dává skutečně Bůh. Je to Duch Svatý, který musí být v našich životech obsažen, musí dostat prostor, protože samotné písmo, pokud by ho člověk četl bez vedení Ducha Svatého, bez jeho moci, někdy by dospěl k hrozným věcem a vidíme, že stačí jiné písmenko, jiná čárka a dostáváme se někam, kde bychom vůbec nechtěli být. Prosil bych o druhý snímek. Tady bych vám ukázal takovou malou aplikaci v oblasti farmaceutické chemie. Tam napravo, to je kyselina para-aminobenzová. To je růstový faktor mikroorganismu. Prostě bez toho vám nebudou vám růst buňky. Je to jeden ze základních růstových faktorů. Nalevo je sulfanilamid, je to první sulfonamid. A vidíte, že jeho chemická struktura je velice podobná, velmi podobná. Jo? Tady ten amin na tom aromatickém jádře je úplně stejný a v parapoloze máte trošinku změněné funkční skupiny. Tento sulfonamid vyhrál válku jednou mezi anglickými a německými vojsky v africké poušti, protože tam přišla obrovská úplavice, a ti němečtí vojáci byli zaneprázdněni, protože neustále vykonávali potřebu. A ti Angličani měli sulfonamid a neměli průjem. A tu bitvu vyhrál tento lék, který byl první sulfonamid. Je to první vlastně předchůdce antibiotik. A proč on působí? Protože má velice podobnou strukturu jako ten růstový faktor. Ale má tam trošku malinkou změnu. A působí přímo proti tomu růstového faktoru, vytěsní ho a ty bakterie zemřou. Nejprudší jedy, které jenom existují, jsou velmi podobné struktuře aminokysely nebo proteinů v našem těle. Ale protože jsou lehce pozměněny, tak dojde k tomu, že to tělo je nerozpozná, přijme je za vlastní a to tělo zlikvidují. Spoustu učení, spoustu názorů a doktrín, které znějí úplně jako pravda. Vypadá to, to je tak fantastický, ale je tam malá změna. Nepatrná,
Ano, když je člověk plný Ducha Svatého, tak to odhodí, pozná to. Ale bez něho to nemůže rozeznat. A stačí, když to sní, když to vezme, a ono ho to začne vnitřně likvidovat. Začne ho to ničit. Přehozený důraz. A já tady rozeberu, teď jsem se snažil být pokorný a teď budu odvážný. Pokusím se rozebrat asi tak 3 až 4 věci, které dneska hýbou církví a kde je jenom trošku přehozený důraz. Prosil bych o další snímek. Dneska má církev takové 3 důležité věci. Klade hodně velký důraz na církevní růst. Církev musí růst, musíme zasahovat, dosahovat, získávat, začleňovat. Musíme mít vizi, musíme zasáhnout celý národ, celý svět. Ale pozor, toto vychází z písma, protože je napsáno ve Skutcích 2. kapitole, 46. a 47. verš. Každého dne pobývali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a dělili se o jídlo s radostí a s upřímným srdcem. Chválili Boha a byli všemu lidu milí. A Pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolal ke spáse. Ano, tady církev stále jak měla, hledala Boha, lidé se modlili, postili, lámali chleba a co se dělo? Bůh přidával. A ta církev rostla. Ty sbory začínaly s pár desítkami lidí a za chvilku jich tam byly tisíce, 10 000, 100 000 lidí. Tenkrát byl obrovský růst té církve. Ale víte, že to nebyl jejich cíl. Jejich cíl bylo zaměřit se na Boha. Ano, budeme lámat chléb. Je možné milovat Boha a nemilovat bratra? Ne, možné. Jestliže se zaměříme na Boha a milujeme se vzájemně, tak je to Bůh sám, který přidá. My, když jsme dávali syna do mateřské školky, tak jsme ani tak neuvažovali, jaké tam bude vybavení, jaké tam bude skvělé podmínky, ale zajímalo nás, co je tam za učitele. Jestli nebude tam je nutit dělat jógu nebo nějaká východní cvičení. A vybrali jsme si školku ze 2, kde jsme měli důvěru k těm učitelům. A víte, že Bůh jedná stejně? Je potom zvrhlé, když si církev změní to pořadí. Už nemá jako cíl Bůh zaměřit se na něho, a Bůh sám přidává, ale zaměří se na ten růst. Najednou mým cílem je růst. Mým Bohem se stane rozšíření, expanze, získávání. A místo v prvním prostředku ta církev dělala misii. Začala vysílat misionáře. První misionáře, třeba Jednoty bratrský, měli takovou lásku k lidem, že byli schopni nechat se zapsat do otroctví, aby se dostali mezi otroky a ty získávali. Protože milovali Boha a milovali ty lidi. A byla to misie. Jakmile změníme to pořadí, tak místo misie máme techniku. Jak ty lidi získat, co se jim líbí, jak naplnit jejich potřeby. Dělají se různé strategie, mapování, získávání, jaký mají ty lidi vzdělání a co jim prostě přinést. A pak se ti křesťané stávají vyloženě lovci. Jak někoho ulovit pro to Boží království. Ale rozumějte, v centru už není Bůh, na kterého já se zaměřím a Bůh přidává. Najednou jsem zaměřen na církevní růst a z misie se stává technika. Nevzniká z toho růst, ale odpadlictví. Já můžu získat jedině někoho, jaký sám jsem. A pak jsou obrovská hnutí. V prvních stoletích to vypadalo, že celá církev bude ariánská. Rozšířily se hrozné věci. Pokud není cílem Bůh, pokud je cílem nějaký něco jiného, co je cílem, tak to dopadne špatně. Rozumíte, najednou z cíle se stává prostředek a z prostředku se stává cíl. Zaměřím-li se na Boha, mám prostředek misii a ovocem je růst. Druhá věc, která je poměrně mocná rozšířená, je chvála. Dneska
se církev hodně zaměřuje na různé druhy chval, různé druhy uctívání, různé druhy umění. A zase, když se podíváme do písma, tak Žalm 22.4 říká, ty jsi ten svatý, jenž trůní obklopen chvalami Izraele. Ano, tam, kde je skutečně, kde je člověk zaměřen na Boha, tak tam ho přirozeně chválí. Vy jste třeba Wesleyáni. Jeden ze zakladatelů wesleyánského hnutí, Charles Wesley, složil za svůj život stovky hymnů, stovky písní, které byly inspirovány Duchem svatým. Zaměřil se na Boha a jeho hnutí mělo velký vliv mezi dětmi. Ano, skutečně muzika nebo hudba, která je inspirovaná Bohem, tak dokáže opravdu změnit prostředí. Vidíte to třeba u Davida a u Saula. David byl milovník Boží. Bůh říká, to je muž podle mého srdce. A když vzal tu svoji kytaru, tak od Saula odstupoval nečistý duch. Skutečně chvála, skutečně, která vychází z čistého srdce, které je zaměřené na Boha, tak ta chvála má moc opravdu měnit atmosféru. Řeknu vám jedno svědectví, které jsem si nepřipravoval. Kdysi jsme ve sboru měli takový evangelizační tým a chodili jsme do ulic, tam jsme zvěstovali lidem evangelium, potom to končilo čtvrtečním shromážděním a jednou jsme se vypravili s tím týmem na tramvaj, že už pojedeme domů a ta tramvaj dlouho nejela. A jsem přesvědčen, že se nás dotkl Duch Boží. Na nás se stoupil a my jsme úplně spontánně, každý vzali ten hudební nástroj, které jsme měli, já jsem měl, myslím, flétnu nebo harmoniku, jeden bratr měl kytaru a sestry začaly zpívat a najednou spontánně jsme zaspívali takovou píseň a ti lidé na tom ostrůvku úplně se změnili. Přišel tam jeden pán, který byl takový agresivní a najednou se úplně zlomil, říká, prosím vás, co to bylo, co jste to udělali? Já jsem mu říkal, to je Duch Boží. My jsme zpívali Bohu a on se vás dotkl. A on neřekl nic. Ale skutečně, když se zaměříte na Boha, když ho chválíte, tak opravdu v těch chvalách je určitá moc. Stejně jako ve slovech. Když kazatel káže Boží slovo mocně, tak někdy vidíte, jak to úplně dokáže proměnit atmosféru v tom celém sále. A stejně to chvála. A když tohleto církev zjistí, tak najednou udělala jednu věc. Ten pocit toho blaha. I David říká, ve tvé ruce je neskonalé blaho. Tak to blaho dalo jako cíl. A řeklo se, tak když ta hudba má takovou moc, tak ji použijeme jako prostředek získávání lidí. A vznikla doktrína, která říká, chvála je cesta do Boží přítomnosti. Je to jednou, jedna sestra řekla, říká, chvála to je cesta do Boží přítomnosti. Já jsem řekl, opravdu? Někde je napsáno, chvála řekla, já jsem ta cesta, pravda i život a nikdo nepřichází k otci než skrze mě. Ne, ta chvála je ovoce. Ta chvála je prostředkem, který přináší to blaho, pokud cílem je Bůh. A když já to pozměním a udělám cílem tu chválu, rozumíte mi, jak to myslím? Tak se stane, že už je to zase technika a je to skoro magie. Kdy já se snažím nějakou chválou, nějakým naučeným postupem přivolat Boha do svého středu. Já jsem viděl shromáždění, kde byla chválící skupinka, která neustále opakovala refrén 10x, 20x, 30x. Měli puštěné stěrače, takhle mávali rukama, což zase není špatné, ale tato věc nepřivolá Boha do středu. To už je potom taková spíš nirvána, kdy se člověk neustále tou hudbou akceleruje a snaží se nějak dostat do Boží přítomnosti a je to vedle. Pokud se nezaměřím na Boha, na ten prostředek, tak z toho vzniká prach sprostá magie. Každý šaman v pralese ví, že bubnováním do 4 taktů a opakováním refrénu se lidé dostanou do tranzu. A s Bohem to nemá nic společného. A někdy jsem viděl, že v církvi se toto děje. Neustále opakování refrénu, bubnování, až se člověku změní mysl, pak prožije nějakou extázi a řekne se, přišel Bůh. Není to tak. Představte si, podívejte se z okna. Jo? Tady se podívejte na ty stromy. Tady vidíte, oni jsou trochu opadaný,
Ale ještě před 14 dny tady byl uchvacující pohled. Ty listy měly červený, žlutý, oranžový barvy a začaly se vybarvovat. Jo? To je krásný pohled. Ale proč? Protože tomu stromu jsou ubrány živiny. A ty chlorofily se mění na xantiny, antoxantiny a na různá jiná barviva, ale jenom proto, že už nemají živiny. A i křesťanská církev, pokud jí uberete živiny, pokud jí uberete ten vztah s Bohem, tak se začne vybarvovat. Různé druhy chvál, různé druhy pantomim a tak dále. No, není špatné samo o sobě. Ale jednou vidíte, jak se to umění krásně rozrůstá, ale Bůh v tom někdy není. Proč? Když uberete živiny, tak to může vypadat nádherně, ale je to barva umírajícího listí, které za chvilku spadne a nebude tady. Ano, když Charles Wesley, nebo když různí v různých hutích hudebníci, kteří milovali Boha, začali skutečně hrát, chválit Boha, tak v tom byl život, který Bůh sám dal. Ale pokud si někdo toto vezme jako cíl, tak to dopadne špatně. Když jsem slyšel, že byl jeden bratr, který obdivoval kázání Billyho Grahama. Jo? To bylo mocné, lidé se obraceli. Tak si říkal, tak podíval se na to video s ním a řekl si, obléknu se stejně, budu mluvit, jako mluví on, vzal stejnou Bibli, dělal stejná gesta a napodoboval ho. Výsledek byl na nic. Jo? Napodoboval formu. A třetí věc je vliv. Církev, když dělala, co měla, tak z toho pronásledování v těch prvních stoletích Římské říše najednou získala obrovský vliv, ti křesťané byli všude. Tertulián, jeden z apologetů, řekl, že krev mučedníků je božím síměm, božím semenem, které se rozrůstalo. A ta církev začala mít evidentně vliv v té společnosti. Když se podíváte na proroka Daniele, na Josefa v Egyptě nebo na královnu Ester, to byli lidé, díky nímž došlo k proměně celých velkých kultur. Egypt, jo, ten faraon začal ctít Boha. Když se podíváte na Ester, na perské království, tak dokonce ten Ašvéroš přikázal, že musí ctít toho správného Boha. Stejně tak Daniel, když byl u Belšazara, když byl u Nabukadnezara, tak to bylo tak mocné svědectví, že to úplně proměnilo charakter té říše. Ale proč? Josef byl dlouhou dobu ve vězení, učil se znát Boha, spoléhat na něho. Ester nařídila půst, ti lidé volali k Bohu. Daniel byl člověk, který se dokázal dny postít a volat. A zase, pokud je člověk opravdu zaměřen na Boha, tak to proměňuje společnost. Člověk je světlem, člověk je solí. A dneska si církev vzala za své mít vliv, vstoupit do politiky. Já dneska, když někdy čtu noviny, tak se nezlobte, já se musím za církev mnohem stydět. Když se snaží vymoci si vliv soudně, když neustále říkají, vy nevěřící Češi, vy, jak to, že nevěříte, jo? Ale cílem není, aby křesťané vstoupili do politiky a změnili ty správné zákony a vynutili to soudně. Ne, pokud já se zaměřím na Boha, tak jsem solí a světlem a proměňuji ty lidi svým příkladem, tím, že s nima nebudu dělat stejné špatné věci. Minule jsem tady mluvil o tom, když člověk třeba odmítne podepsat výkaz ze služební cesty, že překročil hranice o hodinu dřív a ostatní díky tomu si to nemůžou sfalšovat. To je vliv křesťana. A tak zase z toho ovoce, který byl vliv společnosti, tak se dneska stal cíl. Jeden časopis, který tady vychází, který neustále říká, jak je dobrý, tak měl v tiráži, že církev vyhlíží probuzení a teď už vyhlíží vliv na společnost. My bychom neměli vyhlížet vliv na společnost, to není náš cíl, náš cíl je Bůh. A tak tady máme celkem tři takové aspekty, které jsem přesvědčen, že dneska se dějí. Z dobrých věcí, které bylo ovoce, se stal cíl. Jestliže církev bude mít za cíl měnit společnost, tak nebude nic jiného než teokracie. To už tady bylo mnohokrát. Jestliže ve chvále se z toho blaha stane cíl, tak bude magie. A jestliže se místo zaměření na Boha zaměříme na růst,
tak vznikne odpadlictví. Takže tady vidíte, že určitý důraz v něčem, pouhá záměna, může vést k tomu, že se stane něco úplně jiného. A poslední věc, kterou z těch slov Pána Ježíše bych chtěl zdůraznit, je takový klíč k tomu všemu. Pán Ježíš říká, neboť pravím vám, nebude-li vaše spravedlnost o mnoho přesahovat spravedlnost zákoníků a farizeů, jistě nevejdete do Božího království. A teď bych to dal do kontrastu s tím prvním. V tom prvním říká, jestliže to nebudete správně učit, jestliže budete přehazovat jóty a tak dále, jestliže nebudete správně učit ta všechna přikázání, budete v Božím království vyhlášeni za malé. Ale jestliže vaše spravedlnost nebude přesahovat to, co vidíte kolem, jestliže vaše chování, vaše jednání, vaše hodnoty nebudou jiné ohledně toho, co je kolem vás, pak tam nevejdete. A to je posuzováno mnohem přísněji. Ano, já se někdy můžu v tom učení seknout. A někdy můžu šlápnout vedle, mám tady církev k tomu, aby mi řekla, jak to je. Ale jestliže naše hodnoty, jestliže budeme podrazáci, jestliže budeme podvádět, jestliže si budeme ty zákony upravovat tak, aby jsme utišili své svědomí, tak je napsáno, nevejdete do Božího království. Čem, prosím vás, byla ta spravedlnost zákoníků a farizeů? Zákonníci a farizeové rozhodně nebyli lidé, kteří by byli nábožensky vlažní. Byli nesmírně horliví. A apoštol Pavel říká, já jim můžu dosvědčit horlivost, ale špatnou. Bez poznání. Farizeové hrozně moc chtěli být vidět. Oni se strašně rádi modlili na nárožích. To své náboženství dávali na odiv všem. Já jsem přesvědčen, že kdyby tady farizeové byli, tak by toužili, aby byli v televizi, aby jejich modlitevní shromáždění viděli všichni. Aby si jich lidé vážili, aby ta společnost řekla, no, to jsou ti správní věřící. Co říká Pán Ježíš? Lukáš 6:26. Běda vám, když vás budou všichni lidé chválit. Vždyť stejně se chovali jejich otcové k falešným prorokům. Ano. Já už vím za nějakou tu dobu, co jsem křesťanem, co vyučuju v církvi, že když je nějaká super vlna a všichni říkají, to je skvělý, to je ono, to musíme teď mít, tak si vždycky vzpomenu na ta slova. Stejně se jejich otcové chovali k falešným prorokům. Pokud dokonce už něco chválí svět, pokud už ve světě má něco křesťanského takový obrovský zvuk, jak je to skvělé a fantastické, a obávám se, že církev dneska usiluje o to, aby byla respektovaná, aby měla vliv, aby se o ní mluvilo dobře. Dokonce jsem jednoho představitele slyšel, že by bylo dobré udělat zákony, aby náhodou se té církve někdo nedotkl. Tak tady ztrácí ta církev to Tertulianovo mučednické stigma a snaží se být tím, kdo určuje a diktuje, co je správné. Ale Pán Ježíš říká, moje království není z tohoto světa. My vždycky tady budeme mít jenom, my jsme bezdomovci, kteří nemají domovského práva. Farizové rozhodně nebyli misíně vlažní, ani náhodou. Pán Ježíš říká v Matouši 23. kapitole 15. verši. Běda vám, zákonníci a farizeové, pokrytci. Obcházíte moře i zemi, abyste získali jednoho novověrce. A když ho získáte, učiníte z něho syna pekla dvakrát horšího, než jste sami. Když přišla Pilátova vojska do Jeruzaléma, tak se velice stavěla proti jejich víře. A řekli těm farizeům, buď zemřete, anebo vás podřízneme. Ti farizeové si tady ustříhli lem svého roucha a nastavili krk a byli schopni položit život. A přesto na jejich adresu Pán Ježíš říká velice tvrdá slova. Vidíte, že misijní tah na branku měli. Byli schopni položit život za to, čemu věřili. Byli nesmírně horliví, jako apoštol Pavel před svým obrácením, jako Saul. Ale jejich spravedlnost byla zvrácená. Jejich cílem bylo dokázat, že my jsme něco. Říkali Ježíšovi, podívej se na ten náš nádherný chrám.
To jsme dokázali my, to je naše chlouba. Ježíš říká, všechno bude splundrováno. Měli špatný postoj. Udělali to, co je tady na tom slajdu. Vyměnili ovoce za cíl. Vyměnili prostředek za cíl. A dopadlo to špatně. A poslední slajd, ještě kdybych poprosil, který jsem, často jsem ho slyšel, nedovolím si ho tady nezopakovat. Vždycky, když jsme jako mluvili o těch různých věcech, které měly úspěch, které byly skvělé, tak jako lidi řekli, no, máš pravdu, ale pojď. Vybereme si jenom ty dobré věci a ty špatné dáme pryč. Já jsem kdysi byl na večeři u jedné sestry, která mi říkala, ty všechno kritizuješ a takhle, tak jako máš pravdu, to je opravdu vedle, ale tak si vybereme jenom ty dobré věci. Já už jsem nevěděl, jak ji přesvědčit, ona tam měla nějakou limonádu a vedle toho měla skleničku jaru na nádobí. Tak jsem se naštval, ten jar na nádobí se mi vyklopil do té limonády, ona řekla, co to děláš? Říkám, vypij tu limonádu a ten jar tam nech. Nešlo to. Ano, dá se vybrat spoustu způsobů, dá se oddělit zrno od plev, jistě. Ale jsou některé věci, které jsou geneticky špatné. A já jsem tady vybral, tady je varfarin, to je jed. To je jed na krysy. Tím se tráví krysy. Používá se hodně v Americe, že jo, Mete. Znáte varfarin, tablety, antikoagulant, jo. Jsme dělali dokonce jeden patent pro Spojené státy. A víte, jak se hlavně v Americe tráví krysy? Vezmete 99% zrní, k tomu dáte 1% varfarinu, uděláte směs. A protože ten varfarin působí dlouhodobě, tak ty krysy to nerozeznají. Oni ty krysy mají ochutnavače, že krysa vyšle ochutnavače, ten něco ochutná a pokud zemře, tak ty krysy to nejedí. Ten varfarin působí až za hodiny, týdny. A najednou ta krysa vidí nádherné zrní. No, to musí úplně krysí srdéčko zaplesat, když vidí to vonavý obilí a ten varfarin nepozná. A teď si vezměte, že byste té kryse řekli, víš co, tak vem si jenom ty dobrý věci a ten varfarin tam nech. Někdy to nejde. Jestliže máte změněný priority, jestliže jste zaměřeni na růst, na chválu, na získávání vlivu, tak si z toho nic moc nevyberete. Protože je potřeba úplně změnit svůj pohled. Mnoho proroků v té době říkalo, čiňte pokání. Pokání znamená změnit svoji mysl, odvrátit se od těch věcí, které vypadají tak lákavě a tak dobře. Ale pokud není tvým cílem, Bůh sám, pokud nejste zaměřeni na Hospodina, tak všechny tyhle ty dobré věci, všechny ty prostředky, které nahradí, ten cíl správný povedou ke smrti. Matouš 7. kapitola 21-22. Ježíš nakonec takovým horlivcům řekl, ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebeského, ale ten, kdo činí vůli mého Otce v nebesích. Mnozí mi řeknou v onen den, pane, pane, což jsme ve tvém jménu neprorokovali a ve tvém jménu nevymítali zlé duchy, a ve tvém jménu neučinili mnoho mocných činů. A tehdy já vám prohlásím, nikdy jsem vás neznal, jděte ode mě, kdo se dopouštíte nepravosti. Vás můžete mi říct, kdo z vás vykonal nějaký mocný čin nebo vyhnal nějakého démona? Málo kdo. A tito lidé to měli. Oni dokonce se, když přistoupili před Boha, tak se těmi skutky vykazovali. Oni neřekli, Bože, věřili jsme ti a celý svůj život jsme ti dali. Ne, my jsme toho tolik udělali. Tolik démonů jsme vyhnali. Tolik mocných činů jsme udělali. Tolik skutků. Ježíš, no to je fantastický, vy jste mi dělali opravdu čest, jako tak pojďte do radosti věčné, kterou vám připravil Otec. Ne. Běžte do věčného ohně, který je připraven ďáblu a jeho andělům. To je dneska spoustu věcí, ale ten člověk, on vymítá démony. On dělá zázraky. Kdysi biskup apoštolské církve, kam jsem chodil, kterýho si za jeho jednu životní etapu nesmírně vážím, tak jednou přicházela různá taková učení hnutí a oni mu říkali,
Víš, kolik lidí za tím člověkem stojí? Víš, kolik udělal zázraků? Jaká fantastická uzdravení za ním jsou, ty seš proti tomu. On takhle si dle říká, víte, za Hitlerem stálo víc lidí, jak kde je dneska. To není to, podle čeho bychom měli rozlišovat. A závěrem bych přečetl dva verše, které jsou východiskem tady z toho. Z těch věcí, které jsou tak lákavé. Ty fantastické věci, z kterých se stávají cíle, místo toho, aby byly ovocem. Pavel říká, neodvážil bych se totiž mluvit o něčem, co by nevykonal Kristus skrze mne, slovem i skutkem, v moci znamení a divů, v moci ducha, aby pohané přijali evangelium. Tak jsem celý okruh od Jeruzaléma až po Ilirii naplnil Kristovým evangeliem. Tady je skutečný boží muž, který měl vliv, který vykonával zázraky a s kterým byl duch boží. Někteří takoví bojovníci proti charismatikům přečtou tento verš a řeknou, vidíte, oni vymítali démony a Ježíš jim řekl, že nejsou jeho. Ne. Tady šlo o něco jiného. Tady bylo o zaměření na sebe, o nepravost, o hřích. Apoštol Pavel jednoznačně říká, já jsem nic, já jsem nejmenší z apoštolů, nedává sám sebe za příklad, ale jenom v tom, co skrze něho vykonal Kristus. Když se člověk otevře Bohu, když se zacílí na ty věci, tak tady bude jak moc té chvály, tak tady bude i jak vliv na tu společnost. Bude tady jak misie, pokud člověk se zaměří na Boha a dovolí mu, aby jednal skrze něho. A proto stejně instruuje ostatním a říká, dávej pozor na své jednání i na své učení. Buď v tom vytrvalý, tak posloužíš ke spasení sobě, ale i svým posluchačům. Amen.